Ještě než začne video, tak vás poprosím o like, odběr, zvoneček a komentář. Ať jsme všichni šťastní a my jdeme na video. Black Tails are Hope's bread and butter. If you ever want hunting tips on him, he's your man. He's been with the Black Tails for a while now. If they're on the move, it's not only a problem for Hope. It might mean worrying changes for other parts of the reserve. A dnes je znovu další let's play, na The Hunter Call of the Wild. V minulém díle tak jsme objevili tady to, já jsem popravdě trošku cestoval víc, takže už mám trošku víc mapy prozkoumáno. Ta mapa je celkem velká, jsem docela koukal. Pokud bych zkazil, proč je chata zrovna minulou sezonu. OK, jdeme hledat medvědí stopy teda. Vůbec netuším, kde by mohly být ty medvědí stopy. Nevím, kde by tady mohly být medvědí stopy, ale já si myslím, že zrovna tímhle tím směrem ne. Snad dneska něco ulovíme taky, protože jako jsem docela zvědavý, jestli jo nebo ne. Zatím mě žádný zvíře nevidělo, ani já jsem žádný zvíře neviděl, takže to je hodně špatný, ale co se dá dělat. S tímhle člověk nic nenadělá, že nevidí žádný zvíře. Musíme jít fakt tady po té cestičce, protože já ale nevím, kam nás to zavede. Jestli nás to vyvede z Belmontu pryč. Jo, to nás zavede k nějakým odpočívadlu těch zvířat, tady koukám. Jinak kdyby se zeptali, jak takhle sundávám ten puškohled, tak prostředním tlačkem myši. Zmáčknu prostředním tlačkem myši a je to. A já se tam nechám, protože člověk nikdy neví. Los evropský, varovné volání. Na toho bohužel nemám střelivo, bohužel nemám pušku ani ráži. Těším, je to osmička, takže. Já opravdu ani nevím, co ty čísla znamenají. A stopy nějaký, zajíc polní, to vypadá na bobek, to je trus, čerstvý, OK, čerstvý trus, tady taky. Medvěd černý, OK, tak prvního medvěda budeme mít za sebou. Tamhle si můžeme postavit posed, což je dobrý, na to, že ten medvěd na nás může kdykoliv zaútočit. Což je zase špatný, ale já ani nevím, jestli máme vůbec prachy na nějaký posed nebo něco. Právě teď. Ten zajíc se tady musel zesrat totálně, vole. Hele, medvěd. A zajíc před ním, ne? On mě vidí. Ten medvěd mě vidí normálně. Tak já si čutnu. Aby mě nemusel vidět a rovnou ho zastřelím. Pokud se to povedlo teda. Nevím vůbec. Varovný bušení. Nemusel jsem toho medvěda trefit. Nemusel jsem, ale myslím si, že jsem ho jako docela trefil. A první stopy medvěda. Let's see if there are any additional signs of the black bears to support Hope's theory. Trus medvěda, OK. Guess that settles it. No wonder the úkon byl dokončen, najdi tři různý stopy medvědů. OK. Já si jdu podívat sem, kde jsem ho střelil. Protože chci vidět, jestli jsem ho střelil nebo ne. Nová úroveň, Hope průzkum medvědů, OK. Varovný volání, to znamená, že mě musí někde vidět. A já jsem to myslím, že viděl. Ne, tak to se mi zdálo. Tady byl ten týpek. Kde? OK, cval. Kůze, já chci proskoumat tu druhou. Žádné zasažené orgány. To není dobrý. Na to, že jsem mu střel do hlavy, tak to není dobrý. Protože on na mě může aktuálně kdykoliv zaútočit. A to byl podle mě ten, který měl to varovné volání ke mně. To ani nechci dělat. Kamo, tak ale nemusí se ozývat několikrát za sebou. Míra krvácení velmi nízká, tak budeme ho sledovat a uvidíme, kam nás dovede. Tak. And I can understand that, of course, but he's walking a fine line, and I worry one day he might find himself on the wrong side. Kdybych se možná k němu přiblížil blíž, tak je to jednodušší, ale tam je někde zajíc. Okay, snad na mě ten medvěd nezautočí. You've probably come across a coyote by now. We have a sizable population in the reserve. But the wildlife farm control are constantly trying to keep it in check. Se mi opravdu zatím nepodařilo. Krvavá stopa. Kamo, tak jak běžel ten medvěd, sakra? Trus. Okej.
Tady je krvavá stopa. Velmi nízká. Hele, ten medvěd prostě nekrvácí. Já jsem mu blbě zasáh. Ten medvěd prostě nekrvácí. Okej, co máme tady? Stopy medi. Okej! Jelenec černou cosí, poklus. To bychom mohli zkusit trefit. I když o tom pochybuju. Zkusíme najít tam medvěda, ačkoliv nevím, jestli to povede. Ten se zase vysral. Vlastně. Jo. Yeah. Varovný bušení, OK. Jelenec černou ocasí poklus. Kam běžel? Tam tím směrem. Že já zkusím jít tudy, protože tudy mám mohl běžet ten medvěd. Nejsem si jistý. Ten, co jsou zajíci, to je jasný. No, čerstvý, vole. Prériovej zajíc. Chůze jelence černou ocasího. OK. Tak jo, počkej, já se podívám, co mám za úkol. Vyfoť medvědy černé, sakra. Ulov kojoty v Čílahu. Vydej se do Čílahu, to jsme úplně na druhé straně. Ale to nevadí, ale jsme opět u toho. Ten Čílach tak je tady tato oblast. Tady tato. To už vůbec nemám prozkoumanou, takže nevím, jak to udělám. Čerstvý trus, OK, toho medvěda už jsme asi ztratili, bych řekl. To nevadí. Myslím, že tady něco je a ono hovno. Ono není nic, není tam nic, dámy a pánové. To už bychom se mohli pomalu blížit k tomu místu. To otazníku, ne? Tady. Pomaličku jo, už tam za chviličku budeme. Jo, ale tady to už jsme prozkoumávali. Tady jsme začínali, brácho. No to nevadí. OK, jsme opět na začátku hry. Zajímalo by mě, co je tady to. Co je tamhle to. No, nemáme nic zastřelenýho zatím. Že takový debilní, ale... Zatím si nás všímají zvířata, my si nevšímáme zvířat. Skandinávská míle, OK, achievement, skandinávská míle. OK, tak tady nic není. By mě zajímalo, co to po mně šlo aktuálně. Co máme tady? Zajímavá místo nějaký, zajímavé místo. Z toho zkušeností jsme získali, OK. Zkusíme jít do toho Čílahu, protože... A tam se dostaneme nejrychleji. Tak já si sem rychle přicestuju. Super, tadyhle si můžu přidat munici. Munice do pušky. 610 stojí. Super, máme 10 těchto nábojů. Já vůbec nevím třeba, jak se to používá. Hele, my máme toho rangera teda, chápu to dobře. Potřebujeme do Čílahu, takže potřebujeme na druhou stranu úplně. 2 kilometry, kámo. 2 kilometry poběžím pěšky, jste se posrali, ne? Máme vyfotit černý medvědy, takže snad se nám poštěstí. Že uvidíme černý medvěda a to můžeme vyfotit v klidu. I když o tom docela pochybuju, že ho zahlídneme. Měli jsme tam tu příležitost, kdybych po něm nevystřelil, tak je to jednodušší, že jo. Varovný bušení, zajíc. OK, tak jo no. Ale my jdeme do toho Čílahu. Aspoň třeba tam něco potkáme. Zajíc prériový, on říkal takhle. Tak, tohle to mi řekne, tohleto stopa, děkuju. Hele. Ty vole, tam... O, tam je los. Ale na to já nemám munici, no, takže... To je blbý. Ale tam je fakt pěkný losík, ty vole. Medvěd černý, poklus, děkuju. Pravda, že člověk neví, že jak dlouho tady byl. Před jakou dobou, ještě nám do toho začíná pršet, což je dobrý. Teda, což je úplně na hovno. My máme vyfotit černý medvědy. Jak se to jmenuje? Čkonc. Já fakt nevím, co je tady ten spray, ty jo. Jelenec černou casí, poklus, OK. Zajíc prériovej, mě slyšel, jo. Hele. Tam. Proč tak kulháš, ty? Já ti dám, proč máš kulhat. On zaběh dolů do těch bažin. Ale třeba ho chytnem, jo, jako to jako problém asi nebude, i když teďkon jsme v bažinách a moc si tady nevěřím. I když trefili jsme ho, sice nevím, kolikátka to byla, ale trefili jsme to. Takže tohle to bude asi náš jediný. Tamhle za tou řekou, jak jsou. Cval, tady jsme ho trefili. Krvavá stopa velmi nízká. To je on, ne, tamhle to. Jo, to je ono. Oh yeah, běhlej Charles střelec. Jsme získali. Sakra, ono to běží proti mně. Já doufám, že to není něco nebezpečného, třeba bizon nebo něco takovýho. I když to na bizona nevypadá. Los. Přebij si. Super. To vypadá jako, že dneska něco i ulovíme, tamhle je další los, hele. No i když to bylo zbytečný, to byla zbytečná tato rána. Jako víme, kde jsme to střelili, jo. Bylo někde tady, ale tady jsou bobky. Trus čerstvý, jasně. Krvácení velmi nízká, my jsme to střelili někde tady.
Tady někde jsme to střelili. On utíkal tady tím směrem. On to byl bělocasák, co jsem dobře viděl. Okej, okay, tadyhle je plno zvířat u sebe, což je blbý. No a už jsem ho ztratil, super. Já se tam jdu vrátit, já se tam běžím vrátit rychle. Protože jsme ho museli trefit, musel jsem ho trefit. Ale kam to? Kovo mohl běžet i tudy, on mohl utíkat. Jo, běžel tudy. Krvavá stopa, velmi nízká. Kámo, já to prostě neumím trefovat ty zvířata. Já je prostě ty, ty vole, tady je medvěd ještě, ne? Byl medvěd, takže možný, že to najdeme rozcupovaný. Jako velmi nízký krvavý stopy, to je prostě na piču. Jelenec černou sasí varovné volání, okej, okay, brácho, tak ty jsi mě nikde viděl, ne? Ty jsi mě taky nikde viděl, hluk. Protože tady jako utíkám jak idiot prostě a já už jsem ztratil tam toho, hele, trus. Kojot, Ty vole, zajíc, kámo, tak toho neví, toho nemůžu ani vidět, ty vole. Okej, okay, proč se mi nedaří? Jo, to bude ten zraněný. Krvavá stopa. Okej, okay, poklus. Tady krvavá stopa, nice. My ho najdem. Ticho buď. Kudy utíkal teď? Tudy? Ne. Možná běžel tady nahoru, takže... Právě teď, hele. Hele. Ten kojot. Ten kojot musí být někde tady a ten jelenec, kterýho jsme trefili taky. Hele. Já jsem ho si to asi netrefil, ale toho jsem viděl jen tak z dálky. Hele, trus nějakej, klus, otisky, OK. Máme to investovat do nových zkušeností a ty jsou schopnosti tady. Znalost, to si koupíme. Perky, koupíme si nějaký perk. Svalová paměť. To jsou vabničky, to nechci. Hele, toho jsem možná trefil hodně dobře, pokud tohle to teda není ta. Varovný volání kojot. OK. To je trefil, já jsem ho nebo ne? OK, tady máme nějakou, opět nějakou tu. Jelenec bylo, co si jí. Tam jsou někde kojoti, sakra. No. Musím vystřelit další díru do prdele. Musím se koupit náboje, koukám. Už mi docházejí postup, pomalu. Pomalu, ale jistě mi docházejí náboje. Žádné zasažené orgány, to vážně. Sakra, hele, má to 4 nohy, jasný, chápu, běhá to líp než my. Ale, zase tak rychle jsem ho ztratit nemohl. No, to je jedno. Trus, velmi staré, kámo, proč ten medvěd se vysral do kouta? Man. Ne, to je tráva, OK. Samec, OK. Teď jsem si to všimnul, možná, že teď jsem to tam teprve si koupil těma perkama, ale... Ty vole, tak tohleto... To bych se asi zbláznil. Ale OK, jdeme dál. Pročeme k našemu cíli, tam kam potřebujeme. Bohužel asi žádný zvíře se nám nepodaří chytit, takže... Ty vole, člověk se pohne o metr, ani ne. A hnedka, kámo, je tam člověk, pozor, je tam člověk v naší rezervaci, vole, pozor. Ano, je tam člověk, já vím. Hele, oni jako nechávají docela dobře stopy tyhle ty jelenci, ty vole. Tady by něco mohlo být vidět, vole. Tady by fakt něco mohlo být vidět a není. Okej, okay, tímhle tím jsme se aspoň pojistili, že neumím střílet. Čekej, ty, co když zkusím střílet to ptáka? To se mi asi nepodaří, co? Teď jsem si možná tak vyplašil všude okolo zvěř, co jsem měl. Ty už bychom mohli být v tom čílahu, čověče. Pokud budeme tady po cestičce, tak tam budeme za chviličku. Což je pěkný. Snad dneska chytíme nějakou tu zvěř. Byť už jenom skurvenýho jelence, vole. To je jedno. Okay, jako vydáváme docela dost hluku, když běžíme. To je logický. To je celkem logický, ale já nic nevidím. Já nikde nic nevidím. Pokud budeme následovat tady tu cestičku, tak bychom v tom čílahu měli být. Ty vole, to je příroda. Ne, já tu nejsem kvůli zvěři, já tu jsem kvůli přírodě prostě, v týhle hře. Jo, už se mě zase někdo všimnul. Jezero Čílach, OK, vydej se k jezeru Čílach. Co máme tady za úkoly? Stále máme vydej se do Čílahu. Ne, tam bylo zvíře. Použij vábničku na dravce, zajíc, ulov 2 kojoty. Vábničku na dravce. Hele. Hele ho.
Je role. Aspoň dneska něco ulovíme. 30 minut mi trvalo, než jsme něco ulovili. Okay. Hele, toho jsem trefil přesně, ty, že lehnul hnedka. Ty vole, dobře já. Na jednu ránu to bylo přímo do srdce, ne? Ne, já si jdu tady pro vaši kamarádku. Vás nechci ani vidět. O tamhle ty zasněžený horyk. Tak ukáž, kam jsem tě trefil, holka. Hele, spodní část krku, no tak to se nedivím. Že jí to takhle hodně rychle padlo. Orgány trofej nic, druh trofej nic. On to bylo nejnižší, takže jako skoro nic, jo. OK. 745 jsme získali. Ale alespoň jsme dneska něco ulovili. Teďkonc teda. Máme ulovit tady dva kojoty. Odemykáš nové vybavení. Tritinový zaměřovač True Vision. Lovecký tlak. No tak to je jasný, že když zastřelím zvíře, že si oblasti budou vyhýbat. Že? To je celkem logický, ale už máme první zvíře aspoň. To je asi čtvrtý zvíře týhletý série. Po 30 minutách hraní teďhle toho dílu máme první zvíře. Ale to nevadí. Já se potřebuji dostat někam tam, kde bych mohl v klidu použít tu vábničku. Že jestli mě uvidí ten kojo, tak já jsem v hajzlu. No, ten se nějaká cesta. OK. Kamo, jak vypadá kojot? Jak vypadá kojot? Respektive já vím, jak vypadá kojot, jo, ale... Tak, jdu po větru. Ale totálně po větru. Ne, hora Levitant, to nechci. Já to potřebuji v čílahu. Já to potřebuji tady v té oblasti ulovit ty dva kojoty. A to se mi nepovede. Ulovit ty dva kojoty. To věř, že ne. Můžeme použít tu vábničku a tím pádem přilákáme ty kojoty. Který my potřebujeme. Logicky, vábnička se na nic jiného nepoužívá. Taky tady mám jednu, kterou jsem našel random v lese. To vypadá tak, že tady asi... Kojoti nejsou, musíme jít trošku dál, musíme jít trošku, jako ta oblast je velká jako kráva. Ne, počkej, ne. To je jenom nějaká chajda, takže tu můžeme objevit a ukončit tam tenhle díl. Jelenec s černou, co si, jo to jsou nějak, ty vole, ta oblast čílach není moc velká jako. Tak vezmu, hele, kojot. Ne, srnka. Yes, ta to dostala. Ale já nevím, jestli tam daní dostanu takhle na tu skálu, brácho. No se nic zdrá tamhle, jsem ji viděl. Tamhle. Jo, tam se dostanu v pohodě, takže to je dobrý. Akorát ta dostala dvojitou ránu. Ne jako tady kolegyně předtím, kterou jsem zasáhl jednou ránou bez problémů. Hej ty ve, kde je tam její mrtvola? Tamhle je krvavá stopa, tu vidím. Ne, to jsou hovna. Jsou bobky? To je trus, tyže bych jí nezasáhl, velmi starý, ale tyže bych jí nezasáhl, to snad ne, a já jsem si jistý, že jsem jí zasáhl, tyjo, ona taky možná běžela někam jinam, tohle to je totiž černou cosej, tamto je bělou cosej, asi běžela jinam. A few moments later. A hele, krvavá stopa, nice, už víme, kudy běžela. Tak, běžela tady tudy. Říkám běžela, protože je to samice, prostě srnka, no, teď jsem v prdeli už. Ale začíná pršet, takže jako můžeme vyzkoušet, jo, já jsem tam v mlze vlastně zatím. Jsem zatím v mlze takový neviditelný. A další bobky, bobkins. Nice. Když ty jsou hodně daleko ode mě. No i když, ani ne, hele. Ta sice nepadla na první dobrou, ale moc dlouho žít nebude. Kala někam tamhle dozadu. To jsem ji viděla, dostal jsem další achievement, co jsem koukal. Tak jo, uvidíme, co jsme jí zasáhli. Jestli jsme jí zasáhli nějakou důležitou orgán nebo ne, takže... To by bylo dobrý. To by bylo hodně dobrý. Jenom prostě budeme potřebovat potom určit, kudy má běžela, že jo. Jako ona teď už mohla běžet tudy. Ne, tak to běželo sem. A tady je nějaká zóna ještě ke všemu, takže to je dobrý, to je v pohodě. Ne, a tady jsme jí zasáhli. Míra krvácení střední, což je pěkný. O, tak ta daleko nedoběhla, tak ukáž. Sval a levá plíce. OK, opět nic, to nevadí. To nevadí, to pěkný kousek.
718 jsme za ní získali. 781, pardon. 781, takže tady bychom si mohli postavit teoreticky poset teďkonc. A tímto tady ukončit, nebo tuhletu pozorovací boudičku. Tuhletu pozorovací boudičku a v této taky ukončíme. Takže jo lidi, tenhle ten díl sice nestalo, zase jsme pouze dvě zvířata, ale to nevadí. Pokud se vám tohle spolejí, budete palec nahoru nebo like, zemky dole, krásný komentář. Podívejte, vedeme odběr, určitě, tlačítko odběru, tlačítko zvonečku. A já se nadbudučím do dalšího videa, takže do dalšího videa teda na viděnou. A jedna taková nová zpráva, pracuji na novém vzhledu webových stránek, nebude už takový to, bude responzivní, takže tak. Takže jo, takže na viděnou.